Ahoj, moje jméno je Martin Laňo. Možná mě znáte pod pseudonymem Marťuša díky této akci Postapokalyptická schizofrenní symfonie. To je postapolar, který jsem dělal 11 let. Z nějakého důvodu si někteří lidé myslí, že to je jako poměrně zásadní akce postapokalyptická v Čechách. A kromě toho, že jsem dělal ten vlastně LARP, tak jsem chtěl ještě dělat vždycky nějakou akční, prostě jako jsou bitvy, ale jako jsou prostě fantazácké bitvy, tak v postapu. A udělal jsem 2 ročníky Pass Warfare, což byla hra, ve který se bojovalo jak chladným a tak airsoftem. No, ale ten koncept se moc neujal, já jsem Pass dělat přestal a rozhodl jsem se pracovat na úplně jiném projektu, na LARPu jménem Střepiny, který je vlastně postapokalyptický sci-fi, ale ne postapokalyptický sci-fi, jako je Fallout, ale postapokalyptický sci-fi z daleký budoucnosti, kdy se rozpadla galaktická civilizace. A to je samozřejmě, jak už to téma samo napovídá, je to jako velmi ambiciozní projekt z hlediska techniky, kterou je na to potřeba, z hlediska například masek, kostýmů a tak dále. A ukázalo se, že nebude úplně tak jednoduchý ho dotáhnout do konce. Plánoval jsem ho vlastně na tuhle zimu, ale ukázalo se, že to jako z mnoha důvodů není možné. A hlavní důvody jsou vlastně finanční, protože to má stát hodně peněz, a produkční, protože je na to potřeba vyrobit spoustu věcí, napsat software, vyvinout aplikace a tak dále. Takže abych spojil příjemné s užitečným, to znamená, abych nějakým způsobem zafinancoval aspoň část těch rekvizit, které jsou potřeba na ten LARP, a abych upokojil svou touhu potom pořádat nějakou jako akční, řekněme, bitvu, tak jsem si vymyslel, že letos na jaře budu dělat se skupinou organizátorů ještě airsoftovou bitvu, která zatím má pracovní název Střepiny ALB. A vlastně ten koncept té bitvy je velice jednoduchý. Budou se používat převážně airsoft, kdo chce mít chladné zbraně, tak může, ale není to vůbec povinnost. A základní rozdělení hry je prostě na nějaký tábor, kde se bojovat nebude, ale nějakou bojovou zónu, kde budou body a tam se bude prostě bojovat a střílet. V tom základním táboře, nebo říkáme tomu bezpečné centrum, bude několik galaktických korporací, které si budou najímat hráče jako žoldnéře přímo na konkrétní bitvy nebo mise nebo akce, které budou probíhat v tom válečném prostoru. Takže ti hráči vlastně tam budou odpočívat, asi tam budou trošku kouřit a budou se snažit, bude tam probíhat nějaký roleplaying ohledně najímání těch hráčů jako žoldnéřů pro ty korporace. Oni samozřejmě se budou moci nechat najmout na každou misi pro jinou korporaci, takže nebudou jaksi vázaní nějakou lojalitou, což jim bude poskytovat velkou míru jako svobody. A ty mise budou koncipovány jako normální airsoftové mise. To znamená, tady je bod A, potřebuji najmout skupinu 10 lidí, tato tam bude bránit. Druhá korporace najme skupinu 15 lidí, kteří se tam vyrazí o 5 minut později a budou to dobývat. Takže ta akce, co si od toho slibuju, bude jako dobře ohraničená. Nebude tam prostě místo pro kopření, místo pro nevím, co mám dělat, bude v té bezpečné zóně, kde ty hráči budou víc pod kontrolou, a ta akce bude, jak věřím, díky tomu vlastně jakoby dynamičtější, intenzivnější. Ty hráči, doufejme, tam budou opravdu odpočívat po tom, co si tam, já nevím, půl hodiny prostě opravdu zablbli. V podstatě, co z těch střepin bych tam rád použil, tak za ty technologie, tak to jsou především latexové masky, které vlastně člověk, který dělal latexové masky pro Cold City, že jo, tak ten už mi vymýšlí, bohužel sebou teda nemám slajdy, abych vám to ukázal, ale ten už vymýšlí latexové masky, které teda nejsou drahý, ale stejně to hodně peněz. Potom tam chceme mít projekci, jestli znáte Star Trek, což asi znáte,
tak, nebo vlastně každý druhý sci-fi, tak tam se vždycky ti hrdinové na tom můstku baví s tím projektorem, na kterým je prostě nějaká hlava. Tak to se dá velice jednoduše udělat s člověkem v kostýmu, do kterého se dá naklíčovat, za kterého se dá naklíčovat nějaké pozadí a vznikne tím nástroj, který může vlastně organizátor přímo dávat hráčům informace během hry a nevypadá to blbě. A takových věcí je trošku víc, co mám naplánované pro ty střepiny, pro ten LARP, ale ten Airsoft jako nechceme tím moc přetěžovat. No. A vlastně chceme hráče ještě taky tlačit k tomu, aby si vytvořili jako skupinky, tak jako si vytváří prostě na fantasy družinky, nebo tak aby si vytvořili prostě svoje žoldnéřské jako společnosti, které chceme motivovat k tomu, aby tam jako najímali ostatní členy, aby jako se snažili přijímat mezi sebe další členy, to znamená hráči, kteří tam přijdou sami bez kamarádů. A samozřejmě pro tyhle ty skupinky vytvoříme určitou persistenci, to znamená, že pokud oni se přihlásí dostatečně dopředu, tak je prostě dáme do settingu toho světa. Pokud přijdou i na další hru, tak už se tím bude vytvářet takové to, čemu se asi říká prostě kontinuální svět v těch fantasy lapech. No a ještě jako poslední věc, kterou zmíním, tak je to, že vzhledem k tomu, že ty hráči se budou na ty vlastně mise registrovat u těch korporací, tak ty korporace budou mít velice dobrý přehled o tom, kdo do jaké mise šel a kdo ji hlavně splnil a jestli úspěšně nebo neúspěšně. A z toho vlastně velice jednoduše se dá udělat na konci nějaký žebříček, což je jako velmi gamistický prvek, ale tak myslím, že pro ty airsoftáky to bude jako velká zábava, kde se vlastně zjistí, kdo byl nejúspěšnější v útočných misích, v obranných misích, v jakýchkoliv misích, kdo nejvíc změnil kabát pro různé korporace, kdo tam nejvíc kopřil a tak dále, tak dále. No a samozřejmě bychom tam chtěli využít ještě jako na NPCčka, bychom chtěli využít lidi, které známe už, nebo které znám už z těch postapokalyptických larpů a kteří si vytváří jako vlastně postapokalyptickou techniku, auta, motorky a tak dále, jako NPCčka, aby tam byl ten prvek toho postapa. No. Protože vlastně jakoby ten setting to má být něco mezi postapem, sci-fi a cyberpunkem. V podstatě ten cyberpunk se tam jako tak jako vkrádá do toho sci-fi, tak aby to bylo víc atraktivnější pro lidi, kteří mají rádi vlastně Shadowrun, nebo že dřív to hodně frčelo Shadowruny. A samozřejmě to tam nebude jenom jako podle jména. Už jsme použili na Warfareu, na Pass Warfare jsme použili QR kódy a získávání informací vlastně tím, že smartphonem vyfotíte matrici, která se vám interpretuje jako text, takže tam budou ty korporace vám dávat jako hackery do skupinky, abyste je nechali prostě analyzovat nějakou nalezenou část. No a bohužel teda jako ještě vám nemůžu říct termín, ještě vám nemůžu říct ani webovou stránku, ale kdyby vás to zajímalo, tak není těžký mě najít na internetu, na Facebooku a tak dále. Můžete si na mě vzít kontakt, pokud chcete. Samozřejmě to bude mít jako patřičné promo přes ty běžné kanály. A to už bude asi ode mě všechno. Jestli máte někdo nějaké dotazy, tak jsem s nimi. Tak jak moc to je jakoby otevřený nováčku, když to řeknu, že to jsem z toho se pochopil, že tohle je spíš hodně pro ty airsoftáky jako hardcore, tak jako jak moc to bude? Ne, vůbec, tam prostě my právě od toho, že tam budou ty korporace, na kterýma budeme mít takový, to budou vlastně organizátoři, tak my prostě budeme mít jako šanci hodně jako regulovat ty poměry sil, jo, a když prostě airsoftová jednotka hodně dobrá, tak jako samozřejmě bude mít určitou převahu, ale ne nutně jako 100% vždycky všude. Jo. A počítáme s tím, že ten design misí by měl být takový, aby prostě ta silnější jednotka musela třeba vytočit. Jo, tak. Prostě dá se s tím, věříme tomu, že se dá při těch jakoby malých misích s tím operovat. No. A samozřejmě pro nováčky je to jako, tam neměla by tam být žádná restrikce v ohledně zkušeností. Čili mělo by to být vhodný pro nováčky. A to taky bude ještě tamhle.
No, bych se ptal, já jsem to dobře pochopil, vlastně snaží se, třeba děláš nějaký týmu, No. mít všechno co nejideálnější. Prostě co, aby tam nebyly takový ty, jak říkal, ten krásný pojem krutopapírky. Ano, krutopapírky tam nebudou. Plánujete i nějak, nebo takhle, velký problém většiny lékových akcí, na kterých se implementuje soft, já sám taky akce organizuju, bývá zásobníky, omezený munice a tak podobně. Protože většina hráčů to vyřeší tak, že si koupí nejlevnější čínu za nějaký základní bakšiš, má k tomu prostě jeden nekonečný zásobník, což je sice super, ale na těch akcích to strašně taky atmosféru. Na druhou stranu v těch pohráčích, aby si nakoupili 10-15 zásobníků, to už si dostáváme někde na dvojnásobnou cenu, takže jak to plánujete tady v tomhle ohledu? No, to je jakoby samozřejmě problém, nebo jako je to dobrá otázka a přemýšlíme o tom. My v podstatě se nám docela myslíme si, že když prostě těm hráčům dáme omezení, že smí mít jenom tlačáky, že smí mít prostě pušku a můžou mít ještě jakoby příruční zbraní, které můžou mít nábojů, kolik chtějí, malou, takže by jim to na tu jednu misi mělo stačit. A mezi těma misema si budou doplňovat prostě tlačáka. A my to většinou právě řešíme tak, že prostě jenom tlačáky a co máš na tlačení, to máš, co nemáš, to nemáš. No, my jsme osvědčilo se to jako systémově, ale problém s tím mají hráči, kteří prostě nemají to vybavení. My na Warfareu jsme zkoušeli i jako omezovat munici a kupovat munici a tak a to prostě vůbec nefunguje. To je prostě strašná průda pro všechny a vůbec to prostě ty lidi to jako šítí, aniž by jako je to silnější než oni. No. Máš jako otázku na to, na lokalitu. Jak si představíš lokalitu? Kde jsi teďka říkal základní tábor? No, je potřeba, aby tam byly prostě budovy a je potřeba, aby tam bylo prostě místo okolo. Takže bojové území budou normálně jako městské budovy? No, to se obávám, že asi nebude úplně možný, protože takové lokality je velmi málo. V ideálním případě si musíme sehnat airsoftový hřiště Totals umělníka. Ale to možná jako už nebudou. Ale to je jako ideální, tak já ti řeknu, co je ideální místo na tu hru. Ideální místo na tu hru je právě tohle Totals a to je prostě obrovská hala, taková ta s oválnou střechou, nějakých 100x80 metrů, řekněme odhadem. A u toho ještě asi 2,5 hektaru paintballového hřiště. Takže tam jsou jako pneumatiky, různý prostě vozidla a tak. To je jako ideální lokace. Poměrně malý území. Prosím? To by malý takový území. Ty Two Towers. Nebyl jsem rozumím. Ale je to malý. To, co jsem teďka popsal, to má, myslím, půl hektaru vnitřek a 2,5 hektaru okolí. Ono prostě v těch malých jednotkách, v těch malých skupinkách nepotřebuješ moc velký území, že? Spíš je to kontraproduktivní v tom, že ty lidi pak jsou unavený z toho, že musí někam chodit. Že? Velice dobrý scénář prostě Recon Game, já nevím, jestli to znáš. A to je, že máš stanoviště, který máš zakreslený na mapě, máš týmy od 5 do 7 lidí a ty musí projít všechny stanoviště a udělat si na nich značku. A Recon Game se tomu říká, protože to vynalezl nějaký prostě trenér Reconu, Force Reconu. A stačí ti velice malý území na to, aby oni tam měli prostě akce jako trase na strašně dlouho, protože to je o průzkumu a přežívání se. Takže myslíme si, že by nějaký 2 hektary jako měly bohatě stačit. Kor, když budou jako členitý, pokud to bude placet. Jo, jasně, no, je to členitý. Jsem chtěl jenom zeptat, stěžení tady na ty akce budou ty mise a v té bezpečné zóně tam si budou chodit jenom jakoby pro quest do těch korporací, nebo to bude propojený v té bezpečné zóně nějakým příběhem, co oni tam budou hrát? Ty korporace samozřejmě budou mít jako příběh, kterýho se ty hráči budou účastnit vlastně jakoby zprostřed nebo nepřímo. Jo? Budou to ovlivňovat tím, jak budou vyhrávat ty mise. A budou, možná tam bude nějaký obsah typu, že jedna korporace bude moc silná, tak si ostatní najmou někoho, aby schladnou šel tam jako vykuchat, jo. Ale v podstatě tam bude takový, vždycky na postavu akcích máš spoustu takových různých, jako třeba, já nevím, a to je asi na fantasy, hospodu, servis Airsoftek, všelijaký prostě blázní, jako hráči, který baví tam přijet a hrát nějakého bláznivého fanatika, který tam bude lidí a tak dále. Ale že by
že by ty hráči měli individuální jako role to vůbec, budou mít tu skupinovou roli za tu a ta bude jako gamistická hodně, ale samozřejmě během toho příběhu počítáme, že se vytvoří nějaká rivalita mezi těma skupinkama třeba, nebo naopak jakoby přátelství, že se tam bude jako nějaká personální politika probíhat. A ten příběh budou moct ty hráči objevovat prostřednictvím právě plnění těch misí a komunikace s těma korporacemi. Rychlej poslední dotaz. No. Bude vyvíjen nějaký tlak na ty hráče, aby jako fakt šli do té jako pokročilý sci-fi, co se týče třeba kostýmu, nějakého roleplayingu nebo tak? Nebo to bude takové jako... Nenazval bych to přímo tlak, ale určitě nazval bych to jako incentiva, jo. Prostě budeme se je snažit k tomu jako poňoukat a dotlačit. Ale ono to pro ty lidi jako není příliš problém, protože už na tom Pass Warfare to bylo tak, že tam byla jedna frakce, která měla vyloženě za úkol být jako sci-fi. A části z nich se to dařilo. A tady prostě spoléháme na efekt sněhový koule, kdy prostě na prvním ročníku bude takových lidí pár, na druhém si řeknou, kurva, takový chutný sci-fi masku. Na třetím ročníku si řeknou, jak už to musím nějak pořešit. Pokud teda bude ten druhý a třetí ročník. A hlavně, ještě jsem chtěl říct, že tím, že to je postapo, tak ty můžeš prostě naložit bandu otrhaných prostě ze do kosmické lodi a vyhodit je na jiné planetě. A jako je to prostě takový setting, který se snaží tohle jako tolerovat. Tak jo, tak já vám děkuju za pozornost.